Jedna. Maj byl lásky čas, hrdličin vzal k lásce hlas, nebojový zaváněl háj. O lásce šeptal tichý mech, milostí sromal lásky žel. Svou lásku slavý krůži pěl, růžinu je byl voný vzdech. Jezero hladké v křepých stěních, zvučel temně tajný vol, že řeky obmítal hlap a kol. A slunce jasná světu jiných, ploudila blanketnými pásky, planoucí tam, co slze lásky. Úplné lůny, krásná tvář, tak bled je jasná, jasně bledá, jak milenka hledá. Ve dnu toho zmanou